tak pozitivně tady uhrát 3 body. Začátek je prostě vždycky těžký, ten první zápas. Myslím si, že jít vždycky po 1-0 a 2-1 a potom ten zápas do poločasu ještě obrátit, mluví o našem charakteru, který teďka tady v tom v týmu vzniká. Trošku jsem zklamaný z toho prvního poločasu, že jsme dostali takové laciné góly, že trenér nás na to připravoval, že ten Balaj to tam bude jakože hlavičková, a my bychom si to měli zabezpečit, jenom jsme nám to nepodařilo. Jak říkám, 2 laciné góly, ale musím říct, v druhém poločase jsme tyto pohlídali. Tam výborně po pravé straně potom Simon zakličkoval, vybojoval penaltu. A děkuju jakože týmu, že mi věřil, že si na tu penaltu, jakože já sám věřím. Dal jsem ho, posunula, nebo mohli jsme si tak v tom případě oddychnout na chvilku. A už jsme si to jenom pohlídali do konce zápasu a ten druhý poločas si myslím, no, posledních 20 minut jsme trošku více zalezli, ale myslím, že dobrý výkon z naší strany.